nosím pekelný stroj své pomsty. Princi můj malý, vždy ve střehu. Mr. Carter. Nejslavnější detektiv Ameriky v Praze. To vědí, tady se všecko rozkecá. Pracuji na vlastní pěst. Zahraj. Nejzáhadnější zločinec z tohoto stolu. Čeká vás jedinečná podívaná. Krmení masožravé rostliny. Komisaři, přejdeme do útoku. Ruce vzhůru! Stůj nebo zase střelím! Dokáž, že jsi muž. No. Dar přítele lejzera. Mám jí sprznit hned nebo až potom, pane? Jedno po druhé. Jak jsem rozvrkočen. Co s ním, pane? Adela ještě nevečeřela.